Přeji vám krásný den, ahoj. Vítejte u tohoto videa, které jsem připravila na téma, jaké jsou nejčastější příčiny, kvůli kterým stagnujete a jaká je jedna věc, která vám může ten život úplně nádherně rozpohybovat. Jmenuji se Lenka Fuentes, jsem průvodkyně osobním rozvojem, koučka, hypnoterapeutka, mentorka a občas natáčím krátká motivační videa na témata, která vás zajímají nebo která spolu třeba probíráme i při osobních sezeních. Pojďme se podívat na tu stagnaci. Každý může mít někde jinde, každý může vnímat z jiného úhlu pohledu. Ale řekla bych, že takovou tu hlavní stagnaci, která se prolíná všemi těmi životními tématy, tak je ta stagnace, kdy stojíme na místě, kdy se točíme v kruhu, kdy jsme zaciklení. A je to zpravidla v momentě, kdy chceme udělat změnu, kdy uděláme ten krok dopředu, ale v zápěti uděláme dva kroky zpátky, protože z toho rozhodnutí najednou přijdou různé strachy, pochybnosti, různé argumenty, zmysly a my zase vracíme zpátky do toho kruhu a zase se tam točíme. A zase další pokus vystoupení a pak zase dva kroky zpátky. A já jsem tu stagnaci v podstatě rozdělila do 10 příčin, které hodně stojí za tím, proč se v tom životě nemůžeme pohnout. Možná, že některé z těch příčin s vámi budou hodně ladit, možná třeba jenom jedna, která vám ale dá takový ten aha moment, kdy vy si uvědomíte, že to je třeba kvůli tomu, že to je právě ono, proč stojíte na místě. A tím, jak si to uvědomíte, tak buď se to úplně jakoby pustí a vám se otevře cesta a vy, vám se ten život rozjede, anebo půjdete dál, půjdete po té příčině a budete se snažit ji vlastně odstranit. Takže pojďme k těm příčinám. První, kterou bych pojmenovala, to, co chcete, není vaše cesta. Možná někteří z vás si uvědomíte, že váš život byl de facto od dětství nalinkovaný. Ano, rodiče vždycky chtějí to nejlepší pro své děti. Chtějí například, aby buď pokračovali v té profesi, kterou dělají rodiče, protože ta profese je třeba nesmírně naplňuje a je skvělá, přináší finanční hojnost a jistotu, anebo naopak rodiče něco nevystudovali nebo mají představu, co by si přáli, čím by se děti mohly živit a vedou je k tomu vzdělání, vedou je na tu školu, vedou je na tuto cestu. No a vy se potom dostáváte do situace, kdy jste v tom oboru třeba fakt dobří, jo? Jste úspěšní, máte své jméno, jde vám to, ale zjistíte, že vás to nenaplňuje, že tam nejste šťastní, ale co jiného byste dělali, když nic jiného nemáte vystudovaného a když tomuhle rozumíte potažmo, když jste v tom, dejme tomu, úspěšní, ale i přesto všechno vás to nenaplňuje. A tady si často člověk ani neuvědomí, že je tam, kde v podstatě být nemá, nebo že to není jeho cesta, že to dělá proto, že to chtěli ostatní, ne proto, že to chtěl on. A teď ale můžete namítnout, no ale co s tím, když já mám tohle vystudovaný a nic jiného jakoby dělat nemůžu, nebo ničemu jinému nerozumím, tohle mi jde a tohle mě živí. A já bych ráda tomu řekla, že vždycky se dá najít cesta, to neznamená, že úplně změníte obor, někdy ano, ale někdy i z toho, co děláte, tak se může vlastně odvinout něco, co s tím úzce souvisí, ale je to něco, co vás najednou začne bavit, co vám dá tu energii, co vás naplní. Protože vy, když jste tam, kde vás to nenaplňuje, tak vy můžete vnímat, že to není jenom, že to není proto, že to není vaše cesta, ale vy dáváte za vinu, dejme tomu firmě, šéfovi, okolnostem, že to je proto, že nejste šťastní a spokojení, ale vlastně ten problém je uvnitř. Takže pokud vy se rozhodnete, že chcete najít tu cestu a chcete dělat něco, co vás baví a naplňuje a chcete být opravdu v souladu se sebou, tak ty cesty se vám začnou rozkrývat. A vy můžete dál pokračovat v tom, co děláte, ale současně tomu dát nějaký úplně nový směr nebo s něčím to spojit, co by vás vůbec nenapadlo. Ale je to cesta a je to proces. Další příčinou máte konkrétní představu, jak se cíl a přání musí naplnit. Tak to je nejčastější takovou tou stagnací, protože člověk vychází samozřejmě ze svých zkušeností, ze svého vzdělání, s tím, co, kde si přečet, nastudoval, co prožil a vymyslí si určité možné cesty, jak se může
k tomu svému cíli dostat, jak se může ten jeho život rozpohybovat. Ale tím, že v podstatě do toho dává ty logické, rozumové argumenty, tak si v podstatě tu cestu jakoby brzdí a stagnuje, protože očekáváš, že to musí stát tím a tím a tím způsobem. Rozum totiž dokáže vymyslet spoustu, jo? Spoustu cest, spoustu možností, ale my pak máme v sobě ještě vnitřní zdroj, může to nazvat intuicí, srdcem, potenciálem, vnitřním zdrojem. A tam je nekonečně mnoho možností. A v tom je ten veliký rozdíl. Těch možností, které tu chvíli bychom nevymysleli. Určitě znáte i z vašeho života příklad, kdy se některá situace vyřešila tak, že byste řekli, no tohle bych teda fakt nikdy nevymyslel, nebo tohle bych si nikdy nemyslela. Jo, a to je přesně ono. Když přestaneme to jakoby kontrolovat tím rozumem a očekávat, že ty věci se stanou takhle, tak dáváme tu důvěru a ten prostor a jenom pozorujeme. Pozorujeme a to, co k nám přichází, tak využíváme. A potom se samozřejmě ta cesta otevírá a my z té stagnace nádherně vycházíme, proudíme, ten život proudí a tvoří se. Třetí takovou příčinou, vizualizujete si podle doporučení, ale mimo vizualizace vás přepadají různé negativní myšlenky nebo prožíváte různé emoce a možná si to ani neuvědomujete. Možná si říkáte, já si přeci vizualizuju úplně nádherně každý večer, každý ráno, úplně si to umím představit, už mi to jde, prožiju si to, dám do toho ten povznášející pocit, je to paráda. Jenže během dne upadáte jaksi do negativity a do nedůvěry a vlastně očekáváte, kdy se to stane a to, že už se to nestalo a proč se to nestalo, no ale ono se to možná nestane, protože, no jo, ale tak jako, no to možná asi nefunguje. Já jsem jenom chtěla říct, že dneska už je i měřitelné, na jakých frekvencích fungují naše myšlenky a naše emoce. Emoce, které jsou z toho pohledu těch frekvencí negativní, ať je to strach, ten je úplně jako dole, sebelítost, nějaká taková ta nedůvěra, zlost, tak to má opravdu měřitelný frekvence hodně nízký. A to vás vlastně drží v té hmotě, v té husté hmotě, kde se v podstatě nemůže rozpohybovat ten zákon přitažlivosti, který je naopak na těch vyšších frekvencích a který vám může právě do té hmoty přivést něco nového. Pokud ta hmota je taková kompaktní, hustá, silná, tak to nové tam nemůže proniknout. Já to asi vysvětluju tak jako hodně jakoby laicky, jednoduše, ale ono to v podstatě tak je, protože když vy tam dáte tu lehkost, když vy tam dáte tu důvěru, a nemusí to být, abyste byli pořád v nějakým poznášejícím pocitu, ale vlastně v tom klidu, v té důvěře, tak tam je možnost, že se velká možnost nebo 100% možnost, že se ty cesty otevřou, ty možnosti se rozhýbou a vy z té stagnace vystoupíte. Takže hlídat si, vlastně uvědomit si, hlídat si to, jak myslíte, jestli třeba se srovnáváte s někým během dne, hodnotíte někoho, sledujete negativní zprávy, posloucháte negativní věci, zapojujete se do negativních hovorů, které vás stahují dolů. Jo, to nemusí být ani jenom třeba vaše nedůvěra nebo vaše pochybnosti, ale může to být i to, že se několik hodin bavíte o věcech, které vám vlastně působí v podstatě tu, jako by se dalo říct, i negativní náladu. Čtvrtou příčinou, že hledáte rady u druhých a přitom tu nejlepší odpověď máte v sobě. My máme v sobě veškerá řešení. Máme v sobě zdroj, ve kterém jsou všechny odpovědi a všechny řešení. U druhých je dobře určitě se inspirovat nebo si i nechat poradit, ale vždycky je důležité se tím tou radou inspirovat, přemýšlet o ní, naladit se na ní, jestli je to přesně to, co s vámi ladí, a přijmout ji a začít ji žít. Ale musí to být odpověď z vašeho nitra, že to tak je. Ano, je to přesně pro vás. Protože i kdyby
někdo měl stokrát stejnou zkušenost, znal vás úplně dopodrobna, tak vám nikdy nemůže říct, ano, to je přesně to, co máš udělat, protože to je pro tebe to nejlepší. Protože ten člověk, i když je stejný, když vás zná, i když s vámi ladí, tak nežije váš život, nemá tyto vaše prožitky, ty vaše radostky, bolístky, všechny, a tu vaši genetickou výbavu, ty vaše povahové vlastnosti, může být sebepodobnější, ale ten život váš je originální. Takže vy si, a vaše cesta je originální, vaše dary jsou originální, takže vy si třeba máte projít cestou úplně jinak, tak, jak vás vede to vaše nitro. A když ho poslechnete a půjdete tou cestou, která je v souladu s vámi, budete v tom propojení se sebou, tak nemůžete udělat chybu a nemůžete ani do velkého trápení, ani do bolesti, ale jedině do toho štěstí, do té radosti, do toho úspěchu. Takže hledejte vždycky odpověď v sobě, vždycky. Pátou takovou příčinou máte strach udělat zásadní změnu a opustit svoji komfortní zónu, což je taková ta, bych řekla, nejčastější stagnace. Opakem strachu na té pozitivní polaritě je láska. A kde chybí láska, je samozřejmě strach. Teď nemyslím lásku jako partnerskou, nebo to, že byste třeba neuměli milovat, ale mám na mysli lásku, která je bezpodmínečná. Lásku, která se rovná důvěře. Důvěře v život, v proud života. Sebelásce, sebepřijetí, sebeúctě, respektu. Respektu k sobě, to je vlastně ta láska. A vy, když nedůvěřujete životu, nedůvěřujete sobě, tak v tu chvíli tam skvělé podhoubí pro strachy, pro různé strachy. Vy, když nedůvěřujete své intuici, tomu, že v sobě máte ten nejlepší zdroj, který chce pro vás to největší štěstí, to nejlepší pro vás, to největší dobro i pro vaše zúčastněné, tak přichází strach. Vy nedůvěřujete, že když uděláte tu změnu, když vystoupíte z té komfortní zóny, takže vás tam čeká naopak ten úspěch, ta láska, ta odměna. Víte, je zajímavé, že když člověk má udělat změnu a představí si, že jde do té změny, tak mnoha by řekla ve většině případech, a tam přijdou ty obavy, ty strachy, jak se to všechno tam jako zhroutí a když člověk chce změnit práci, jak se mu pak nebude dařit, když bude podnikat, jak třeba zkrachuje, jak skončí pod mostem, jak přijde po rodinu, jak přijde o střechu nad hlavou, jak bude v dluzích, jak přijde exekuce a blá, blá, a spoustu strachu. Ale upřímně, dokážete, když jdete do těch změn, dokážete jít do té radosti, jo, já teď udělám tu změnu, já odejdu z té práce a začnu hledat práci, která mě baví a naplňuje, nebo začnu se tomu věnovat, nebo odejdu ze vztahu, který je toxický, který mě vyčerpává, který mi působí zdravotní potíže a vím, že mě čeká vztah, kde to prostě klapne, kde bude harmonie, kde bude láska. Většinou jsou tam ty strachy. A když se tohle z toho uvědomíme, tak vlastně zjistíme, že to je jedna velká iluze. Ono, když potom uděláte tu změnu a určitě někteří z vás tu zkušenost mají, že když jste nakonec do té změny šli, anebo jste byli nuceni do té změny jít, protože ta změna byla v souladu s vámi, tak nakonec ty strachy byly irrelevantní. Nakonec splaskly jak mýdlová bublina a neměly takovou sílu jako předtím, když byly jenom ve vaší hlavě. A já tohle znám dobře. A vím, jaké to bylo, když jsem chtěla udělat změnu, jaké strachy přicházely, ale já jsem se propojila se sebou, s tím svým vnitřním hlasem a šla jsem do toho, šla jsem do těch strachů a zjistila jsem, že fakt ty strachy byly iluzí a že ty věci nakonec kolem ty události se rozhýbaly a začaly se tvořit opravdu pro to mé nejvyšší dobro. Další takovou příčinou, obáváte se, že vaším rozhodnutím ztratíte své blízké, tak to s tím hodně souvisí. Pokud to uděláte nějakou změnu, tak máte strach, že přijdete o partnera, o děti, o rodiče, o přátelé, že vlastně zůstanete úplně sami, že vás nikdo neuzná, že
že přijdete o ty, které milujete. Já bych vám k tomu chtěla říct to, že pokud máte v životě lidi, které milujete a kteří milují vás, tak oni samozřejmě mají třeba strach z toho vašeho rozhodnutí, z té vaší změny a budou se vás snažit zrazovat, protože se budou obávat, abyste se netrápili nebo abyste neudělali špatný krok, když vy cítíte, že ten krok máte udělat. Ale věřte tomu, že vy, když do toho půjdete a ty lidi kolem vás vás milují, tak sice možná chvíli budou z toho rozladěný nebo vás budou zrazovat, ale pak, když uvidí, že jste v té své síle, že jste šťastní, oni vás budou milovat, respektovat. A vy je nestratíte, nikdy nestratíte v životě to, co k vám patří. Ten, kdo vás miluje, nikdy o něj nepřijdete. A pokud z vašeho života odejdou lidi, které máte rádi a kteří se na vás naštvou jenom proto, že jste udělali změnu, nebo že s nima nesouhlasíte, že oni si představují váš život úplně jinak a podle sebe, tak v tom případě je dobře, že se vaše cesty rozešly, protože takový člověk vám spíš bere energii a rozhodně vás nepodpoří, nedá vám tu lásku. A to neznamená, že je horší nebo lepší, ale že zkrátka spolu nejste kompatibilní. A místo toho vám do života přijdou lidi, kde to bude, kde to zapadne, jako ozubená kolečka, kde zkrátka tam bude ta harmonie, to souznění, ta podpora, cokoliv budete chtít udělat, tak tam budete mít tu podporu. Takže skutečně své blízké, které milujete, nestratíte. Další příčinou se mnou nevěříte, že může přijít řešení, které byste nevymysleli. To hodně souvisí s tím, jak jsem říkala na začátku, že máme nějaké zkušenosti, rozumě, co vymyslí a tím se řídí. A vlastně to, že by to mohlo přijít nějakými jinými cestami, tak do toho potom vkládáte pochybnosti. A tím, jak tomu nevěříte, tak se to vlastně zastavujete ten proces a stagnujete, protože to vidíte jenom takhle. Máte to nalajnované, říkáte si, může se to stát jenom tak. A když se to tak nestane, tak vlastně to nemá cenu, tak budu tam, kde jsem. Takže to je jedna z takových věcí, která pak vás může hodně držet na tom místě, když tam opět nedáte ten prostor a důvěru tomu vašemu potenciálu, té vaší moudrosti. Další příčinou hledáte stále nějaká jednodušší náhradní řešení. Já bych k tomu řekla asi to, že jsou lidé, kteří sice chtějí změny, dokonce říkají, že do nich jdou, dokonce na sobě pracují, absolvují coachingy, terapie, semináře, čtou knihy a vlastně vy se na ně díváte, že skutečně na sobě pracují, ale v jejich životě se nic nezměnilo. A je to třeba celý život. A je to proto, že ty lidi de facto tu změnu nechtějí. Oni jakoby si ulítávají na tom, že ty změny dělají a že to jde všechno jakoby pomalu a že se nic neděje. Ale vlastně to, když se na něco přijdou, ať je to v coachingu, ať je to v terapii, protože vždycky si ten člověk na něco přijde, protože ta práce toho průvodce osobního rozvoje, ať je to coach, ať je to terapeut, ať je to i dobrá kniha nebo dobrý seminář, tak vždycky otevírá lidem ty možnosti a ten člověk si na to vždycky přijde. Je to i moje zkušenost. Ale pak vždycky záleží na tom člověku, na tom jednotlivci, jestli půjde do té akce. A tam o tom to je, tam není to, že já se pořád točím na místě, protože ten kouč není dobrý. Ten kouč dělá svoji práci, když je dobrý, tak maximálně, ale pak tam musí nastat ten krok vždycky toho člověka, který si přijde na tu změnu, ví, co má udělat a do té změny musí jít, musí do té akce. A když do té akce nejde, tak se nepohne, bude se točit na místě a bude žít v iluzi, že stále na sobě pracuje. Takže tohle je taky jako dobré se na to podívat, jestli třeba někteří z vás nehledáte nějaký kompromis, protože se bojíte bolesti, což je logický. Pokud vy uděláte nějakou zásadní radikální změnu, tak tam vidíte v tom tu bolest, třeba která vám přijde a vy se jí bráníte a vyhýbáte se jí, nechcete jí. Takže hledáte takový jako lehčí řešení, že to lehčí řešení nefunguje a nebude fungovat. A já jsem chtěla říct, že
Ta bolest je taky zase jenom iluze a úhel pohledu, protože když jdete opravdu do té pravdy a do toho souladu se sebou, do té integrity, tak neříkám, že to je vždycky jednoduchý, ty změny. A někde to sebou přinese i bolest, ale současně vy v té bolesti vidíte to světlo, tu naději. Já vám dám příklad, když třeba vyklízíte starý dům nebo starý sklep a je v něm šílený bordel. A vy to prostě musíte... To je zajímavý vítr tam, jestli jste slyšeli ten zvuk. No a takhle se mnou tady komunikuje příroda. No a vy ten bordel zkrátka musíte vyhodit, vyníst, vyčistit. A je to nepříjemné, ale vidíte, že když to vyklidíte, že když to všechno vymetete, vyčistíte, vynosíte, tak potom to vymalujete, vytřete a ten sklep bude krásně čistěnký, nebo ten dům bude nádherně čistý, zrekonstruovaný. Tak přesně takhle je to s náma, pokud my žijeme v něčem toxickým, v nějakým životním nepořádku, no tak než my ho z toho života dostaneme, tak to nějakou práci dá. Nejde to lusknutím prstu a bývá to i nepříjemný. Stejně tak, jako když vyklízíme ten bordel z toho sklepa, tak to není nic, jakoby, co bylo úplně příjemný. Tak stejně tak je to i s těmi našimi návyky a zvyky. Takže to je vlastně osmá příčina. Devátá. Nevěříte si a srovnáváte. A to hodně souvisí právě s tou sebeláskou. Když si uvědomíte, že jste jedineční, že máte své jedinečné dary, takže i člověk, který má třeba má stejný dar jako vy, ale zase je v té jedinečnosti jiný a využívá je nějak jinak. Já třeba vnímám i ze své profese, já vnímám, že neexistuje konkurence. Například v mé profesi vnímám, že neexistuje konkurence, protože vlastně každý, kdo dělá tu práci, co dělám já, tak je svůj a dělají svým způsobem. A každý si přitáhne energeticky ty lidi, kteří jako by s ním ladí. To je to samé, jako může být 10 skvělých kadeřnic a každá bude mít své klienty, protože ta energie, která z té každé jednotlivé kadeřnice jde, tak to zase si přitáhne ty konkrétní klienty. Takže uvědomit si tu svoji jedinečnost, nesrovnávat se a neříkat si, ten je lepší v tom, nebo ten je dál, ten je vzdělanější. Ta vaše energie, ta vaše esence je jedinečná. A vy to zase pojmete jedinečným způsobem. Ať děláte cokoliv, tak do toho dáváte sebe. Pokud je to váš dar, vy do toho dáváte sebe. A i ten člověk, co má ten samý dar a dělá třeba to též, tak to dělá, ale zase ze svou energii. Takže na tohle to pamatujte, nesrovnávat se a začít si věřit. Najít tu příčinu, proč si vlastně nevěříte a pustit je z toho života. A posledním, desátým, stává se, že někdy lidé za neúspěchem vidí vnější události. Například, jo, já jsem se měl narodit asi v jiném státě, nebo v jiné rodině, nebo já jsem neměla tolik štěstí, nebo nejsem tak krásná, nejsem tak štíhlá, nejsem tak chytrá, nejsem tak vzdělaná, že jo, a těch argumentů může být spousty. Je taková politická situace, tak počkám, až bude lepší, teď je zrovna doba covidová, teď je támhleto. A tak vlastně člověk se uhnízdí na tom místě, protože ty vnější události mu nepřejí, nebo nejsou zrovna monokolní. Tak tím jsem chtěla říct, že samozřejmě vnější události nějakým způsobem nás ovlivňují, ale vždycky je to na nás, jak my je vnímáme, jaký my na ně máme úhel pohledu a jak my se k ním postavíme. A my se můžeme rozhodnout, se na to dívat tak, anebo se na to dívat tak. Když budou dva lidé sedět na náměstí, na kávě, jeden člověk může být totálně vyklidněný, spokojený, může vidět to město jako krásně uklizený, může vnímat lidi, kteří se usmívají, může se cítit zkrátka spokojeně. A vedle může sedět člověk, který všechno vidí černě, nadává, který je nespokojený a vlastně sedí a zapouzří se v roli oběti. A přitom jsou na jednom místě a mají stejné vlivy, stejné počasí, stejní lidé kolem chodí, stejné město.
A je to vždycky o tom, jak my se na ten život podíváme, jak my k tomu přistoupíme. A je to jenom na nás, jestli my chceme žít spokojeně a hýčkat si tu svoji vnitřní pohodu, anebo jestli budeme pořád na něco nadávat, kritizovat, stahovat se do těch nízkých frekvencí. Takže i tohle je důležité vědět, vrátit se k sobě a začít ten život žít od sebe ven, ne zvenku dovnitř. Takže to je asi těch 10 příčin, ono jich je možná víc, ale tak jako napadly ty nejpodstatnější. A ještě jsem na začátku zmínila jednu věc, která vám může hodně pomoci, a to jsou meditace. Meditace, pokud jsou opravdu jakoby dobře dělaný nebo dobře vedený, tak dokáží vás propojit s vaším potenciálem, s vaším vnitřním zdrojem a vy se dokážete spojit se svým podvědomím. A v tom podvědomí, kde máte právě ty různé myšlenkové programy, vzorce, přesvědčení, návyky, které vás vlastně brzdí a drží vás té stagnaci, tak můžete odstranit. Samozřejmě, že vy můžete mít teď jeden aha moment, třeba z nějakého bodu, z nějaké příčiny, uvědomíte si to a v tu chvíli vyskočíte z té stagnace a otevře se vám ta cesta a bude to všechno v pořádku. A nebo si uvědomíte, že tam máte někde nějaký zásek, který je hluboko a o kterém nevíte, jenom ho tušíte a ty věci, které jsou v podvědomí, potom jakoby na té vědomé úrovni se moc jakoby odstranit nedají. Dneska už je známo, že 95% našeho jednání ovlivňuje naše podvědomí, právě ty naše podvědomé vzorce. A i když nechceme, tak jakoby řídí náš život. Já vždycky dávám příklad trénu, že i když člověk si vysvětlí rozumem, že je zbytečné, aby měl trému, že vlastně o nic nejde, tak stejně, pokud má nějakou patologickou trému, tak vystoupí před ty lidi a tělo okamžitě zareaguje, tělo selže, začne se mu bušit srdce z červená, potí se mu ruce a taky to třeba i s fobiem a taky to jede vlastně z toho podvědomí. Nebo můžete jednat v nějakých situacích zase stejně, impulzivně, jak třeba nechcete, že jo. A pracujete na tom, chcete to změnit, protože víte, že to není dobře a pak se dostanete do té situace a jede to stejně. A je to proto, že tam máte ty vzorce uvnitř. A meditace, například meditace, které dělám já, jsou takové ty hypnomeditace nebo meditační procesy, nejsou to takové ty klasické meditace, tak ty právě dokáží, vy se vlastně díky nim dokážete propojit s tím svým zdrojem a dokážete si udělat ty změny, dokážete to, co vás trápí opravdu několik let, tak pustit z toho života. Ono to zní de facto jakby jednoduše, ono to v podstatě jednoduchý je. Ty změny přicházejí velmi rychle, ale jako pokud člověk toho tam má víc nebo v té integritě opravdu není, tak je to určitý čas nebo je to určitý proces. Nejde to jako bylo skrutím prstu, ale de facto člověk se dokáže opravdu proměnit, jít do té své autenticity, do té své integrity v relativně jakoby krátkou dobu. A pokud by vás tyto meditace zajímaly, možná, že někteří tady na meditace i sledujete, co tu mám na YouTube, a já bych vám chtěla moc poděkovat, protože mají velký počet jakoby uznání, komentářů a shlédnutí. Za to vám moc děkuji. Tak můžete se podívat, já mám vytvořený online program, ty meditační procesy, jmenuje se to 5 pravd tvořivé síly. Je to online program, který je inspirovaný i také mojí knihou, kterou jsem napsala na Bali, z prostředí Bali, inspirovaný skutečným příběhem. A je to vlastně taková cesta té vnitřní proměny, té vnitřní transformace přes témata, jako je rovnováha, srdce, intuice, respekt, odpuštění, osobní pravda a vědomé tvoření. A tam zhruba asi 180 minut těch meditací, možná tak nějak. A jsou to opravdu procesy, které vás vedou k té autenticitě, k tomu, jak se dostat k sobě a jak pustit to, co vám brání. Zkrátka jít po té cestě života tak, jak chcete využít maximálně ty své dary a vystoupit z té stagnace. Pokud by vás to zaujalo, můžete se podívat pod videem, je odkaz na tyto meditace a nebo si můžete poslechnout některé z meditací, které tady mám na tomto kanále.
Já vám moc děkuji za pozornost. Pokud vás toto video zaujalo, budu ráda, když mu dáte like, nebo když ho třeba doporučíte někomu, komu si myslíte, že by mohlo toto téma pomoci, nebo některá z mých témat, z meditací. A pokud chcete, aby vám neunikly nějaké novinky, tak dejte odebírat kanál Lenka Fuentes a já se zase příště budu těšit na nějaké další se.